No jo, brousek. Wow, wow, viva, přátelé, kamarádi. Včera jsem se snažil vyřadit bejzu nářadím. Protože spodní díl byl už v podstatě takovej šedivý, takže nechybělo moc, jsem si myslel. Chybělo strašně moc ještě domlátit. Takže když to sečtu asi tak 4 hodiny, jsem to tam rubal všim možným, co jsem našel. Čili ty dřevěný prkna už jsem rozmlátil, ale zůstal tam ten dřevěný rám, který je neskutečně houževnatý, nebo jak to mám říct. Prostě se do toho nemůžu dostat za boha. A když už jsem asi po pátý letěl do... Jo, a když jsem běžel do grabinu asi postý už, tady to prolutit, tak po 101. mě tady někdo snipnul. Takže tady mám, tady je ta bejza. Ono tam v ní moc nic extra nebude, no to je jedno, ale chci se tam prostě už dostat, protože jsem začal. Čili tady stačí, já nevím, 4 krumpáče nebo něco takového nakombinovat, doufám. A už to prolomím. Snad to do té doby nikdo nevyžere. A snad tam doběhnu zavčasu. Co musím teď udělat je to, že si prostě nalutím co nejvíc nářadí. Takže mám jednu lopatu, druhou lopatu, sekírku, všechno poberu, všechno co se dá. Úplně. Dojdu to tam domlátit, abych to skutečně raidnul. Pak se uvidí co dál. Takže teďkon, jelikož jsem byl chcíplej, tak něco prostě pobrat, mazat zpátky. Je to v podstatě asi 3 kiláky, není to zase tak daleko. No, tak uvidíme. Takže nádla mám snad dost, trošku jsem si uklidil batůžek tady, tu vybavení. Tak jdu ještě lutit, ať najdu nějaký ty krumpáče a všechny tyhle ty nesmysly, co potřebuju jako sůl. No vidíš, nice. Když už jsem tu, tak se napiju, co? Nice, krumpeto, přesně to potřebuju. Oh. Cérko s nábojema, jo? No jo, to víš. Jeknu se, kde jsem. Tak, Vrená. Tady jsem to prošel. A teď bych to měl říznout směrem tady k těm barákům, ať to mám jakoby co nejrychlejc. Jo, ty jsou někde tamhle. Jo, tamhle jsou, hele. Zavitelný klíč, no když nebude zbytí, tak ho taky rozmlátím. Tam. A bedínky. To nenco není ta bejza. To je čistě náhoda. A asi bych měl vyzkoušet to odemknout, ne? Co? Aspoň pokus. Tak, 19 to jedem. What?
19 kombinací a měl jsem to otevřený. Oh my god. 19 na 4místný zámek, what? Ježiš, ne ty vole, zavři to. Oh my gosh. 0911. What? To je rekord normálně, jako odemčení. 19 kombinací na 4místnej, tyjo, to snad vypočtu, jaká je to pravděpodobnost. Jo, takže jestli se nepletu, tak jsem měl 0,19% šanci to trefit, tak jak jsem to trefil. No tak to byla dobrá náhodička. Tady jsem, stopro, kolem brody. Tak. Oh yes, to přesně potřebuju na to rejdění. Je to pojízdný. Svíčka chybí, ale tu, no, tu zrovna mám, tu jsem našel. Oh my gosh. Jo, ona je dokonce ještě tady jedna. Oj. Ty vole, třeba mi to taky vystřelí do vesmíru. Snad ne, ty vole. Šup. Šup. Nádhera. A jedu. Vyrejdit druhou vejzu. Shit, to si děláš prdel. Tak to jsem zase moc daleko nedojel. Oh my gosh. What? Bože, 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 to jsem fakt nechtěl. Tak budu pokračovat piškobusem. No. Mizím. Já se pročtu juknu, kde jsem teďko, no. Jestli jdu teda dobře. Kolem brody. Tady jsem to poslal do toho, já, vocas. Teď potřebuju. Když jsem někde tady, tak prostě jít rovně furt, až dojdu sem. No, dobře. Čili jdu správně. Hala. To pak to tu je. Je tam na ní plusko. Takže mu to asi vyměním za ty montérky. No a to je všetko. To je tu jenom jedna bedínka. Asi jo. Jo, tamhle už to začínám poznávat. Pekelný místo. Tak potichoučku jenom tak juknout. Nikde nic není vidno. Tak tady ta zatracepená brána. Jo, jak je vidět, nic moc tam asi nebude, ale když už jsem se do toho dal, tak to chci prostě dodělat. Krumpe to a jedem. Tak, jeden krumpáč padnul za vlast. Lopata další na řadě. A už to změnilo aspoň barvu na takovou letu. Tak, lopata padla za vlast.
Teď vezmu perlík, ten by měl být taky docela silný. 6 hours later. Bože, perlík zničený, ano. Jo, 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 tak další lopata zničená. Oh my gosh. Takže... Hotovson, jo. Bože můj, bože, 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 to byla doba, to byla tak strašná doba. Oh. 5809 tam měl kód, jo. Asi, teda jestli, že to odpadne, je tam ten kód. No vidíš, něco tu má aspoň. Oh my god. Tak se jdem převlít aspoň, tak. Já si říkám, jestli bych to nemohl jako nějak dodělat, toto. A to asi potřebuju pilku, ne? Nebo co? Kdybych dodělal aspoň ten rám. Nastavím tam taky 0911. Asi potřebuji chvilku, abych z toho něco nařezal, ne? Aha, hele. Prkno, oho. Kolik toho potřebuji, abych to mohl sakra opravit? Spadnej hůř, co mohl. By to bylo vidět široko daleko. Postavit dolní rám? No jasný. Postavit dolní dřevěná stěna. Opravit horní rám. Horní dřevěná stěna. Opravit horní rám. Opravit horní dřevěná stěna. Wow. Já to celý opravil, jo. Moment, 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 to vypadá tedy, že mám bejzdu. Wow. Fantazie. Tak jo, přátelé, kamarádi. Kdo chce, může si opět zajít, juknout. Neměňte prosím kód, jsou to teďkon dvě bejzdy, já vám popíšu, kde jsou. A já budu pokračovat za chvíli na další, který jsem objevil. Který nejsou daleko odsud a bude tam určitě hromada věcí. Je to server, který končí na číslo 13. Livonie. Většinou se člověk spawnuje někde Gliniska Brena. Tak a první base otevřená je tady. Tady bylo to auto, který jsem hned v zápětí vo značku rošlehal tady v tom místě. Čili tady je jedna, tam je docela víc věcí oproti tý, kde jsem teď. A já jsem teďkon tady. Tady v té garáži. Jo, takže nejsou úplně daleko od sebe, tady až někde tady. Kódy jste viděli ve videu. Server končí na 13 číslo. Říkám to záměrně tak, aby to... Hola. Hříbeček tady ještě vyrost. Říkám to záměrně, že to tak jako končí, protože když by to nějaký cizinec sledoval jenom proto, aby to pokazil,
Tak aby neměl úplně to tak jednoduchý odhalit, aby musel vynaložit nějakou práci s tím, zjistit, jaký je to server. Ale ty vole, tady je hub. What? Huh? Cože? Takže přátelé, si tam můžete přijít, vzít co potřebujete, nebo dát co potřebujete. Noste hlavně bílý pásky, kdybych vás někde viděl poblíž, nebo vy mě. Jak se tam opomejtáte, ať se nepostřílíme navzájem. No a já budu pokračovat a snažit se vylutit další bejzy, který jsem viděl v okolí. A myslím si, že minimálně dvě tu jsou, ale jako s pořádnýma věcma, jo. Vosnatej drát a tak, tak uvidíme, jestli se povede nebo ne. Jo. Takže se mějte fanfárově, já vám děkuji, že jste sledovali. A nechte like, jestli se video líbilo, dislike, pokud se video nelíbilo. A nezapomeňte si dát odběr pro stálý přísun těchto videí. Hergot 3 houby, 4 houby u sebe. Tady toho je úplně, co to je? To jsem snad v Černobylu, že tu rostou všude.